Konečně zase v práci. No, sice už 4 měsíce nic nedělám, ale jdem pracovat. Cože? Slyšel jsem telefon? Ty vole. Haló? Dobrý den, je u telefonu šílený doktor? Ano, tady šílený doktor. Já bych chtěla svého syna objednat na operaci ucha, prosím. Operaci ucha? Ano, ano, operaci ucha, on teď neslyší, víte, no. Tak dobře, to zní skvěle. A máte peníze? Jasně, peníze mám. O, tak dobře, já už tady běžím, tak jo. Ty kráso, doktor je zpátky. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door, the girl next door. No, ahoj, přišli jste na další operaci? Protože dneska budeme operovat ouško. Jenom mě na chvilku omluvte. Jdem na to. Hola, já jsem Tak a dneska zdravím u dalšího videjka. Dneska, jak už jsem říkal, tady máme další operace. A dalšího šíleného doktora. Hodně jste si o operace a doktora psali, tak to tady máte. Takže pokud byste chtěli další díl a dalšího šíleného doktora, tak určitě nezapomeňte dát ten like, určitě to zmáčte, až tady máme co nejvíce lajků. A pokud se tady nový, dejte odběr a hned vedle toho zmáčkněte na zvoneček. Díky moc. To by jsme měli. A jinak ordinace se nějak musí živit, takže proto dole v popisku jako první odkaz máte můj krásný, hezký merch. Takže klikněte a pokud by se vám něco líbilo, určitě mě můžete podpořit. Víte jak, abych měl trošku peněz na ty medicínky. Jo. Tak jo, jdeme opravdu na to. Dneska tu teda budeme mít pacienta, který bohužel neslyší a potřebuje nějakou tu operaci ouška. Slyší asi nějak takto. Přesně asi nějak tak to se tenhle pacient cítí. Tak mu jdeme pomoct a jdeme ho operovat. Takže ho dali jsme tedy play a jdeme se pustit do operace. Takže jo, operej slečno, tohle neskoušejte doma. Přesně tohle neskoušejte určitě doma, protože nemáte moji medicínku. Tak jo, sestro, jak se tedy náš pacient s uchem jmenuje? Ahoj, pane doktore, máme tady Billyho. Tento pacient Billy neslyší na 60%. Oh my god, 60%? Takže jenom 40% zvuku slyší? To je docela dost, ale není to 100% jak každý člověk, takže to musí být hodně, ale hodně drsný. Ale jenom v pravém uchu. Aha, jo, to se dá pochopit. Billy se rozhodl, že si chce dát implantát do ucha. Jo, tak implantát, tak na tohle jsem expert. Jo. No dobře, tak jsme se tady seznámili s Billym. Ahoj, Billy. Ahoj. No, jdeme teda dál, jdeme teda pokračovat a uvidíme. Dobře, takže jo, máme si vybrat místnost, ve kterém budeme operovat ucho. Co by to sakra mohlo být? Myslím si, že tohle připomíná ucho, lidi. Připomíná tohle ucho? Ne, to je asi srdce, že jo? A tohle je asi, co to může být, to je? To je nějaký pavouk, nebo co to je? Samozřejmě jsou to žebra, jo? Takže tam taky nepůjdem, tady tohle je ucho. Tak jdeme teda do téhle místnosti a jdeme operovat. Dobrá práce, doktore, našel jste místo, kde se bude operovat ucho. To jako se mi děláte blbýho? Ne. Dobrý, jdem dál, to si myslím, to si sakra myslím. Kvůli tomuhle potřebuji nějakou medicinku, ta mě sakra naštvala teďka. Už jsem v pohodě. No dobře, budeme muset uspat pacienta. A čím jiným uspíme, než anestetikama, takže jdeme si vzat, co? Počkej, jo, já musím vzít prvé tohle a teď anestetika. OK, jsem se trošku spletl, víte co, protože jsem 4 měsíce neoperoval, takže jinak umím to, jo, umím to, jo? Tak jo, jdem mu to dát teda do ruky, asi, kde to máme dát, sestřičko, sakra, tady? Nebo tady? Asi tady, že? Tak dobře, tak to dáme teda, píchli jsme pacient a tohle ho doufám, že uspí, nebo mu dáme když tak 3, že jo? Ale já si myslím, že tohle uspí, počkáme si chvilku a máme to tady, takže náš pacient je tedy uspanej. A víte, co můžeme dělat?
cokoliv. Ale za to bych šel do basy, takže jdeme ho normálně operovat, jo? Jo, nebuďme uchylní, dobře? Předtím, než začnete operovat, budeme potřebovat Billy mu oholit hlavu. OK, tak jo, vezmeme teda shaving cream a dáme mu to teda po celé hlavě. OK, dáme mu to po celé hlavě, tak krásně dáme mu to všude do vlasku a teďkom začneme, takže jo. Nahoru, krásně, takhle, ty krásu, to bude mi úplně všude, ale úplně všude. Ježiš, my mu oholíme celou hlavu. Nestačilo oholit třeba jenom takhle kolem ucha? Proč celou hlavu, sakra? OK, ale je to vaše rozhodnutí, sestřičko, takže budeme vám věřit a snad pacient nebude naštvaný a snad nás nevezme na soud. To budu doufat. Takže jo, teďka potřebujeme teda rázor, což znamená žiletku, takže budeme mu oholit celou hlavu. Sakra, kdyby to šlo takhle lehce, tak si holím hlavu každý den normálně. No jo, tak jo, oholíme mu celou hlavu, budeme mít tady plešatce krásného. Fakt já si myslím, že by stačilo jenom takhle kolem ucha a ne celou hlavu, ale tak budeme věřit sestřičce, že jo? Dobrá práce, doktore! Děkuji, sestřičko. Takže jo, teďkom si vezmeme fixku, aby jsme si nakreslili tam, kde budeme vlastně řezat a kde budeme dělat teda naši operaci a naše řezy. Tak jdeme na to! Woo! Je to tam? A teďkom jdeme na tu nechutnější část. Tohle se vždycky bojím, ok, já se trošku bojím krve, sice jsem doktor, jo? Vyučený pravej legit doktor, ale bojím se krve, jo? A řezáním. A vlastně všeho. Ena. Tak jo, vezmeme skalpel, kde máme skalpel, tady máme skalpel a jdeme řezat. Krev! Už to máme na čas, už nesmíme zdržovat. Takže jo, co si mám vzít? Please select the Bowie from the table. Bowie, co je Bowie, sakra, jo? Takže tohle to je teda odstraňovač krve, takže si vezmu odstraňovač krve, aby nám netekla krev, že jo, aby jsme to měli v pořádku. A teďkom si vezmem roztahovák, neboli roztahovák tohle. Teď to roztáhneme, lidi, koukejte na to. Oh my god, fuj. Takže jo, teďko vezmeme zase skalpel, aby jsme mu to rozřezali ještě víc. Tak jdeme na to, slabé povahy tohle nedají. Třeba jako já. Dobrý, ale musíme pracovat, ok, už vidíme sice lepku, ale vezmeme si teda drill, což znamená, že si vezmeme vrtačku a jdeme mu vrtat do hlavy. Jak krásný, doufám, že tohle nebude mít žlutý dolar, protože já si myslím, že bude mít. Co mu vrtáme, kolečko do hlavy? My mu vrtáme kolečko do hlavy, dámy a pánové. My budeme u mozku. Já za chvilku uvidím mozek. Já už to vidím, tam bude mozek. Ty vole, mu uděláme 3 díry nebo 2. Kolik mu uděláme těch dír? Dobře, jdeme takhle krásně toč. Ty vole, to je díra. Jak mu ji potom zaděláme tu díru? What the heck? Co to, co jsme mu to udělali do té hlavy? Oh damn. Dobrá práce. Díky, sestřičko, ale teďkom si teda jdeme vzít ten implantát, co mu dáme teda do hlavy, aby teda slyšel nějaké takové to naslouchátko, nebo co to vlastně je. Je to prostě nějaký implantát. Tak jo, dali jsme mu to do ucha, sice absolutně nevím jak, nějak přes mozek. Ty krásu, tohle se fakt dělá v reálu? Já to samozřejmě vím, protože jsem doktor, já jsem s ním poučen. No dobře, nebudeme zdržovat, máme 3 minuty, lidi. Please pick up the needle. Takže jo, jde mu to teda zašít, proč to potřebuji zašít. Takže jo, máme needle a teďkom si vezmeme teda i tohle, aby jsme mu to tady nějak zašili. Počkej, to asi nebude kost ještě. To asi ještě nebude kost, protože jinak bychom to jako nití a vlastně tímhle nepropichli, takže to určitě nebude kost. Dobře, omlouvám se, nakonec to je kost, protože já jsem trošku vyšel za cviku, jo, takže vezmeme teda bone pastu, kostní pastu, aby jsme mu teda zadělali díry, která tam teda má, takže jdeme na to. Oh, a máme nové kosti, easy jak prase. Dobře, tak jdeme teda dál, dáme mu to tam, už to tam má a doufám, že krásně uslyší, myslím si, že to dneska už bude fungovat a vezmeme si znova needle, znova thread a jdeme teda zašívat, kolik to bude stehu, 1, 2, 3, máme 3 stehy, krásně. Pane doktore, udělal jste moc krásnou práci, tento implantát se aktivuje za 3 až 4 týdny. 3 až 4 týdny? Ty kráso, tak to bude dost trvat ještě, to je bude ještě dost trvat. Každopádně máme to hotovo, udělali jsme svoji krásnou operaci. To je krásný, to je super, my jsme to normálně stihli. Máme tam nějaký minusový body, nevadí, vyšel jsem trošku ze cviku, já se omlouvám, ok, já se omlouvám. Každopádně, aby jsem si teda spravil tu -100, co jsme dostali teda za nějaké ty mistakes, za nějaké ty chybičky, co jsme tam udělali, udělali jsme sice jednu, ale pořád se to počítá. Tak si dáme, víte co? Přesně tak, medicinku. Tak jo. Takže a to bylo pro dnešní operace úplně všechno. Doufám, že jste si tenhle další díl užili a doufám, že budete chtít třeba další. Protože abych pravdu řekl, mi to docela chybí. OK, prostě jo. Tak jo, nezapomeňte na like, pomůže odebrite nebo zjete, já se čím další videa nebo u čehokoliv, co dělám. A určitě si mějte se hezky a nechte se ode mě operovat, protože jsem profesionál. A kupujte mu merch. Woo! Tak jo, sestřičko, teď se jdeme ožrat. Operace!